Vítám vás z krásně barevného studia. VIP zprávy jsou jako vždy nabité tím nejzajímavějším. Máte se na co těšit. Dobrý večer. Britský bluesman John Mayall je v České republice. Legendární hudebník, učitel Erika Claptona, u nás vystoupil už několikrát. Pod širým nebem, ale poprvé. A to v rámci trutnovského Open Air festivalu. Blíží se nejprestižnější módní událost roku Top Secret, kde se v luxusním a extravagantním spodním prádle představí ty nejkrásnější české i slovenské modelky. My teď exkluzivně nahlédneme do zákulisí příprav a ukážeme vám některé modely už teď. Rodina a přátelé se dnes naposledy rozloučili s filmovým režisérem a scénáristou Jiřím Krejčíkem. V zaplněném kostele svatého Vojtěcha v Praze usedli například kameraman Miroslav Ondříček, režiséři František Filip a Juraj Jakubisko a herečky Eva Holubová, Eliška Balcerová nebo Tereza Kostková. Jiří Krejčík zemřel ve věku 95 let. Byl proslulý svým osobitým smyslem pro humor. Pojďme tedy na něj zavzpomínat krátkou ukázkou. Všichni milovníci country včera společně s Country Rádiem slavili, a to na festivalu v Pražské Chuchli, kam se každoročně sjíždí ty největší hvězdy country, folkové a trampské hudby. Pojďme si teď společně ve VIP zprávách užít trochu té country pohody. Vévodkyně z Cambridge se vrátí ke svým povinnostem už 12. září, na kdy je plánováno její první veřejné vystoupení. Kate by měla doprovodit Williama na charitativní večeři. Co dalšího dnes přinesl svět show businessu? Při pohledu na zpěvačku Madonu je těžké uvěřit, že dnes slaví 55. narozeniny. Byla premiantkou třídy, ale i roztleskávačkou. Pro některé je vzorem, jiné její chování pobuřuje. Její písně dokáží dojmout, ale i šokovat. Stálice světové hudební scény teď ve VIP zprávách. Tetování. Velký trend dnešní doby. Pro někoho je pouze estetickou záležitostí, jiní v něm vidí například známku odvahy nebo možnost určitého vyjádření. Jaké tetování je právě teď in a kdo tento styl udává? Legendární německá poproková kapela Alphaville zavítala do českého ráje. Hity, které nás provázejí už více než 30 let, si s chutí v sedmi horkách zaspívali úplně všichni. A teď jste na řadě vy, společně s VIP zprávami. Večer na Primě pokračuje kriminálním seriálem Místo činu Holky na odpis a ve 22.15 se podívejte na film Přepadení v poušti. Z pátečních VIP zprávě to vše. Za celý tým vám přeji prima večer.